Všechny já vítám u dalšího videa, dneska jsem tady společně s Danem, který je takový, ale já mám všechno zajímavý, já vím, a zahrajeme si Duo Showdowny. A dneska si zahrajeme Duo Showdowny, jak už jsem říkal. Nemám, no. No, prostě já s ním komunikuju, jeho nebo neslyšíte, jo, je to divný. Hele, někdo mě spektejtí, ale nemusíme se snažit. Bohužel, budeme muset, ano. Lidi musí vidět úplně moje slova. Ježišmarja, tak jsme vypří, o, tak ne. Nikdo nevíde. Pojď. A dal nám zbytečný PowerPoint, ty úplně zbytečný. To už ty máš, jo, čápu. No, ale on, já jdu pryč. Ještě v tom třeba umřít. Taky. Dramatická hudba. Já jsem ji ani neviděl a oni po mně stříleli. Je tohle možný? Jsme v showdownu, lidi, to je nejlepší v celém showdownu. Jo, někdo mi říkal, že proč se to asi jmenuje Duo Showdown, nebo prostě to jmenuje prostě Solo Showdown a prostě Showdown. Protože se na konci, když seš posledníma dvouma týmama, tak si to napíše Duo Showdown. Já vím, jdi se druhý. Pojď, jde ke mně, kume, doprti, vzal ultinu. Tak to dáš. Ne. Na Piper. Pomli se. Ten běží, šlo to vyrobu, tak... Kámo, tak málo. Jo! Yes. To je super. První hra vím, proč ne? Co si asi vezmu, lidi? Dane, co kdyby si vzal poka? Poka? Jo, ok. Ne, počkej, to se já zase... Lidi, až moc dlouho jsme tady řešili, koho si vezmeme, já buďte zase dva z těch rádi. Teď ten říkal, že jste ho pořádně neslyšeli, protože jsem ho sotva měl ucha, že si omlouvá, že si omylem rozbil mobil a povídáme si přes voice chat na Fortniteu. A vy nekoukejte, že se hrajem Fortnite. Telefonem, to jsem malinko línej. El Primo, Rudo, ježišmarja, kam, nejhezčí kill, jako. A ty jsme byli pátý, ale já měl novou postavu, tak ne, to nebyla vůbec nová. Lidi, už to bohužel musím ukončit, byly to krátoučký výhry, já vím, ale video po 5 minut se někdy vyplatí a čau.